Ahoj, já jsem Ondra Šika a chci vám něco říct o vlastních CVčkových toolech psaných v Goučku. Jaký to má výhody, nevýhody a vlastně proč. Tak zabývám se DevOpsem, už jsem tady včera říkal. Píšu knížku, takže bude knížka. O DevOpsu shrnu všechny ty svoje informace. Co jsem jako tady z různých firm vyzískal a naučil je o DevOpsech. Teďka vlastně je to téma toho mýho talku. Proč vlastně bychom chtěli mít vlastní nějaký C-čkový, Go-čkový utility, nebo utility obecně, command line-ový. Tak, zase jsou to dvě věci. Jednak chcem si zjednodušit nějaké jako rutinní tasky a jsme líní, takže prostě chcem složitý věci dělat jednoduše, když to jde a v terminálu toho většinou řešíme poměrně hodně. Jo, v praxi to je, těch opakujících tasků je hromada, takže práce s různýma věcma, pro mě je to hodně z Kubernetes, generování kódu, různý generování všeho možného a nějak to chci jako si zjednodušit život. Tak, řešení toho zjednodušení života, shellscripty, napíšeme si na všechno skript. No, někdy to přinese víc komplikací než užitku. Co se týká těch shellscriptů, asi jsme každý vždycky napsali nějaký shellscript a jednou to napíšem, pak to používáme, shell máme přece všude, píše se to jak tak jednoduše a uděláme si jedno repo, tam všechny ty skripty z té firmy naházíme a bude to krásný, nikdo nebude nic psát dvakrát a bude všechno fungovat. No, ono to ale má nějaký ale. A je opravdu všude ten bash, opravdu se to píše tak jednoduše, moc ne. Shell funguje všude, otázka jaký shell, že jo, máme těch shellů víc, máme bash, z-shell, na Windowsech vůbec shell nemáme, tam máme zase command line, PowerShell, byť ne všechno chci teda dělat na Windowsech, ale občas i to musím. Píše se to strašně, pokud shell script není sada toho, co se má vykonat jiným toolem, prostě jedna řádka, uděluj mi tohle, ale měl bych tam dělat jakýsi transformace dat nebo cokoliv složitějšího, tak je shell jako naprosto strašný jazyk na jakýkoliv programování. To a samý, pokud bychom chtěli nějakou lepší funkcionalitu typu chcem nějaký autocomplete a tady ty srandy okolo, shellu se to dá, jsou lidi, kteří to dělají, ale je to jako hrozně časově náročný. Navíc hádám, že asi žádný software, jako je Kubernetes nebo jako je cokoliv, nebude mít SDKčko pro bash. A ta distribuce je to prostě sada shellů, který teda musíme někam spát gitem, co když to chceme dávat někam do CIčka, co když to chceme mít prostě v nějakém kontejneru, je to OSER. Tak. Řešení? Můžeme to dát v Pythonu. Python něco řeší, něco výrazně zhorší než ten shell. Takže Python má výhodu v tom, že se to píše jako jednoduše. Výhoda toho Pythonu je, že tam máme apička na všechno, ale nevýhoda toho Pythonu, že těch Pythonů je několik, máme dvojku, trojku a tahání těch Pythonních knihoven zase je tam hromada jako závislostí, které my musíme nějak jako manuálně řešit, instalovat tam ty virtuální environmenty a je tam toho jako zase hromada, to co úplně jako není dobrý na tu distribuci těch věcí. Takže znova, máme nějaké řešení a nebo jako Goučko jedna z těch jako dobrých cest. Kdo z vás má rád Goučko nebo používá Goučko? Nikdo? Chyba? Jeden, super. Tak, aspoň jeden. Výhoda těch CVčkových tools v Goučku je poměrně zásadní a to my jsme schopni dělat staticky linkované binárky. A co to znamená? Tady dole je obrázek linkeru, když dáte list dynamic dependencies na nějakou koučkovou binárku, tak ono vám to řekne, že to není dynamická binárka, což vám teda řekne, když to dáte na texták, na druhou stranu toho to pustíte, texták ne. Tohle to funguje tak, že v zásadě všechny ty knihovny jsou nalinkované, nejsou slinkované externě, ale všechno to nadspan do té jedné binárky, takže tam, kam tu binárku plácnu, tam mi jede a jede mi tam všechno. Jo, všechno je to nakompilováno dovnitř, Goučko má tu podporu těch jako binárek úplně skvělou, těch staticky linkovaných, takže já mu jenom řeknu CGO enabled na nula a všechno, co z toho vypadne, je prostě jedna binárka a funguje ta binárka teda na jakýkoliv platformě. Já jsem toho schopný zbuildit pro všechny architektury procesorů a všechny operační systémy, takže moje utility mi pojedou prostě jak na Macu, tak mi pojedou i na Windowsech, a nezávisle na architektuře. Jo, zbuildím si prostě 6 binárek, každou pro jednu platformu a funguje to.
Další jako výhoda, proč, nebo další vlastnost, proč to dělá v Goučku, je jako tooling, který se okolo toho vyskytuje. Je to jako fakt super, protože Goučko má nejen jako hromadu těch SDKček na všechny a v mém jako oboru, obzvlášť jako v DevOpsu, kde v zásadě všechno je psané v Goučku. Takže mít jako SDKčko ke Kubernetes, k Dockeru, všechno tam jako je nativně. Ale i ten tooling okolo toho Goučka je jako velký. Takže všechny ty tooly, které znáte, jako Docker, Kubernetes klient, Amazoní klient, dneska už všechno zapsané v Goučku z těch důvodů, které jsme si tady popsali. Jedna věc je GoReducer, což je způsob, jakým jsme schopni generovat ty binárky. A GoReducer je tedy jenom jako wrapper okolo Goučka, který nám zbuildí tu naši věc, ale on má jako integrace s GitHubem, s GitLabem, s Dockerem, takže já si řeknu, chci zbuildit tu moji aplikaci a on mi to automaticky veme, nasází mi to na GitHub, nasází mi to vlastně do releaseů do GitHubu a zároveň mi releasene Docker image a zároveň udělá to, že mi releasene ty balíčky pro různé platformy. Takže já pak ten tooling můžu stahovat normálně přes Brew na Macu. Na Windowsu jsou Scoop balíčky. Na Linuxu teda bohužel, tam jako můžeme použít taky Brew, ale tam to moc nefunguje, takže tam si stáhnu typicky tu binárku a hodím si někam kurlem do user bin whatever a funguje to. Takže ta distribuce binárek je potom velmi jednoduchá. Já si ty tooly jsem schopný distribuovat pomocí prostě těch standardních nástrojů. Je tam pár knihoven, který jsou jako skvělý napsaní těch celíček obecně, Cobra a Viper. Tady ty dvě knihovny používá i Kubernetes, takže máme tam prostě skvěle jako jednoduše definovatelné ty komandy, které chceme tvořit, jejich parametry a autocomplete. Jo, takže tady můžeme jako velmi jednoduše si udělat jako dobrý command line interface a potom nám to vygeneruje autocomplete pro Bash, Fish, PowerShell, Z-Shell, pro zase všechny shelly. A takže to je jako velká výhoda, že máme vlastně z krabice těch našich toolů, který si vypíšeme, autocomplete a máme u toho generovanou dokumentaci. Ta dokumentace je v zásadě jenom vygenerovaná z těch jako help komandů v rámci toho toolingu, ale jste schopni to nasypat takhle do GitHubu a mít to někde prostě v repu. Tak. Já už přes možná rok a půl až dva roky jsem přešel na to, že jsem teda všechny ty skripty, které jsem měl a všechny různé Python utilitky shrnul do jedné binárky. Výhodou toho, že to je jedna binárka a tu prostě tam, kam si dám, tam mi to funguje. Když mi to nefunguje, podívám se, jakou mám verzi, typicky si ji zaktualizuju a mám v zásadě všechny tooling na jednom místě. Máme vlastně tři věci, které, no spíš první dvě jsou jako opravdu celoučkový tool, třetí je jako backup nástroj, ale mám na něm použitý všechny ty jako paterny z toho předchozího. Máme SLU, ve zkratce je to Cyclops Utils, a je to právě ta sada těch utilitek místo těch shell skriptů a tam mám jako hromadu různých nástrojů. Je to na GitHubu, můžete se inspirovat, takže GitHub Cyclops / SLU a pak jak to vypadá, je to prostě nějaký náš tool a je tam jako hromada věcí, typu potřebu koukat, jaký máme certifikát někde, takže tam máme utilitky, které nám parzují certifikáty, utilitky, které tam čekají, že certifikát je validní, máme tam generátor logů, když jsme testovali nějaké řešení s elastikama, tak aby jsme zase prostě potřebovali jsme kde generovat fakeový logy, nadspali jsme si to sem, potřebovali jsme vytvářet klíček VPNkám, zase můžeme to dělat nějakýma skriptama, nadspali jsme si to sem, takže to je jako velmi příjemný. Jo, všechno je to na jednom místě a když někde tu binárku potřebuju, hodím si ji tam, musí tam stáhnout prostě jakýmkoliv způsobem a ono mi to jede. Tak. Pak jsem udělal druhou, takový pokusnej a to je spíš jako hračka na mý školení, takže když potřebuju prostě někde setupnout jako workstationy nebo prostě nějaký jako školící platformy, ať už Amazonu, ať už u těch lidech na notebooku, zase dám jim tady binárku, kterou oni pustějí na Windowsu a připojí si prostě svoje desktopové Windowsy k mému Kubernetesu klastru a tohle udělat JavaScriptem nejspíš jako neudělám, že jo. Takže to je výhoda toho, že se to píše v Goučku a že vlastně ta platforma je Goučko. Tak a shrnutí mám 20 vteřin, takže jako proč chceme, no chcem to dělat v Goučku. Ten tooling je prostě super kolem toho Goučka, píše se to dobře se to distribuuje, jo, takže to je to core, proč bychom to jako mohli nebo chtěli dělat v Goučku.
A to je za mě všechno. Díky za pozornost a jestli jsou nějaké otázky, tak se ptejte. Čas jsme stihli. Určitě. Tak zatím se mi takhle. Vím, že ty Macy, když sem stáhnu binárku a není podepsaná, tak to nefunguje. Z nějakého divného důvodu, když je stáhnu přes brew, tak to funguje, takže to tady neřeším. A u Windowsu jsem jako podepisovan binárky nikdy nedělal a tam to fungovalo vždycky. Jo, ale na Linuxu vím, že když si stáhnu někde nějakou binárku, tak to typicky není možné otevřít. Když to stáhnu přes brew, tak to jako magicky funguje, jak... Jako netuším, ale neměl jsem potřebu to řešit, protože to prostě fungovalo. Brew to kompiluje, ale tak v Brew máš možnost, aby si to zkompiloval lokálně, anebo stáhnul binárku. Ten způsob, jak to dělám já, tak opravdu přes Brew nestahuju tu goučko a kompiluji lokálně, ale stahuju tu binárku, ale nějakým způsobem, nevím, jestli si někdy zhádali nějakou výjimku nebo co si, ale je to můj lokální Brew z mýho lokálního repa, takže zvláštní, ale funguje to. Jo. Hele, funguje to, nehrabal jsem do toho víc. Tak jo, ještě nějaký další dotaz? Jestli ne, tak když tak potom a díky za pozornost.